Čau, já jsem Honza a byl jsem koučem na Snowcampu s Maxem Animal 2017 na Klínovci. A já se vás teď ptám, co se vám nejvíce líbilo na Snowcampu, co na vás nechalo největší zážitek. Ahoj, Leontínko. Ahoj. Čau, čau. No a zdar, Romane. A co už máš nabitý telefon? To nejde. Libový lidi, suprová parta, pitol srandy. Progres, jednoznačně progres, bylo to úplně super. Jak jsme měli dneska ty závody, tak se mi líbilo nejvíc. Líbilo se mi, co jsem se toho tolik hodně naučil. Třeba jako ty skokánky, trojku, jedničku a na tom railu. Že jsem si zaležoval, jezdil jsem na skokánkách a bylo hodně sněhu. Mně se líbilo ty soutěže. Jak jsme byli v bazénu a jezdili jsme na ty kolzačky. Rozhodně progres, to, že jsem, když jsem sem přijel, nedokázal pořádně ani skočit a teďka už trošku skočím. Skvělí lidi, ubytování perfektní, ten den volna bodnul a jako sněhu byly mraky. Takže nám jeden den sněžilo, v dubnu bylo taky úžasný a jako zážitek. Samozřejmě jazdeně jako s vámi, maximálně má, tak ostatními lidmi. Ten progres, který jsem tu dal, tak jako za seba jsem vyhrál určitě. Jednoznačně party, po večeroch, zábava, dobrý ľudia, to je super, jako. To mi stačí. No, tak líbilo se mi tady, jako ty lidi, snowpark se mi líbil, jak se tomu ty koučové věnují, jak prostě doušej to, vždycky to je potřeba, aby to vždycky bylo připravené prostě pro nás. A bylo to vždycky prostě tady super. Tak čau, já jsem Pavel, kouč z kempu Maxima Animal. A chtěl bych se tě zeptat, co ti tady chybělo a co bys si chtěl do příštího roku změnit, jestli by to vůbec něco bylo. Nic nechci změnit, všechno mě bavilo, nic nepotřebuji k tomu dalšímu. Nic. Měla jsi všechno? Jo. Měla jsi všechno? Tak jenom počásku, ale to, že by to bylo delší. Já už jsem dostal svůj den volna, takže já už jsem úplně spokojený. Nebylo nic, že se to vymýšlejí perfektně. Možno těch viac dní, viac starších báb. No asi ne, ale bylo tady fajn, no. Akorát to počasí, až by příští rok vyšlo, no. Ahoj, já jsem Ondra, to jsem tak jedním z koučů tady na kempu z Maximal Animal na Klínovci. Chtěl bych se zeptat, jestli s náma poješ i příští rok na tento úžasný kemp. Připojíš se k naší zábavě. No a ještě s gengem. A když jdu peníze a čas, samozřejmě, budu ty rok tu máte a nám dávám to. No, jestli to škola dovolí, tak jo. Jo. Ano. Jo, určitě no, jestli budu mít školu v pohodě nějak, tak určitě. Jo, pojedu s vámi. Udělám si čas ze školy, tak určitě bych musel rád. Ty jo, příští rok mě zajímáte zas. To teda.